Tak ke mně. Přineseš mi krysu. Dobrý. No má tendenci si tam přibouchávat ruce. Chceš jít rychleji než to jde, viď, zatím. Tak. Krysou se ale blbě leze, tak proč vstáň, pojď. Srovnej ty půlčocháče. Pojď natáhne půjčochače, máš nějaký trati na půl žerdí. Tak. Narovnáme, jo? Táhneme. Půjčocháče. Marlenko, co jsi to pila? Tak, ano.